Takže čau lidi, já vás vítám. Dneska je sobota. A jdu zase nabít Sabra. Nemám za kým dneska vůbec co hrát, zjistil jsem. Díval jsem se vlastně na hry, co bych si zahrál. Ale vůbec se mi nějak nechtělo, koukal jsem se dneska na Čarodějky, což je seriál novej. Nevím, jestli znáte starý původní Čarodějky. On pak vznikl vlastně remake, vznikly úplně nový Čarodějky, koukám teďka na druhou sérii. Jako je to pecka, líbí se mi to. Mám fakt rád seriály, dneska jsem koukal už na 3 díly a vůbec se mi nechtělo nic dělat. Tak jdu zase samozřejmě nabít Sabra. Tady tenhle song zase jsem si udělal pomocí umělé inteligence, protože ten od ligy byl strašně těžký, on se nedal hrát. A dokonce, jak vidíte, musel jsem si dát experta. U prvního songu nechci zase si tak zlámat ruce. Uvidíme, jak bude vypadat. Zase je to udělaný automaticky. Tou umělou inteligenci. Ty vole, jeden mi utek. Ty vole, ten byl dobrý, ligičky. Mně se to líbilo, jako, co se týče tyhle umělé inteligence, ty názory jsou na to všelijaký. Spousta lidí říká, že vám to udělá úplně na hovno mapu. A co se mě týče, já jsem byl vždycky docela nenáročný, skromný člověk. A myslím si, že každá mapa je lepší než žádná. Protože třeba tuhle písničku vlastně od komunity se nebyl schopný zahrát, ona je strašně těžká. A spousta lidí si prostě chce zahrát některé písničky, i když jsou těžké, tak chce prostě tu lehčí obtížnost. A z toho důvodu ten Beat Sage, ta umělá inteligence, je fakt jako výhodná pro lidi, co nedokážou ty těžké songy si zahrát. Mně se to líbilo, já jsem byl spokojený. A ta písnička je dobrá.